Ahoj lidi, moc vás zdravím opět zase u mých videí přes YouTube, kde vás dneska seznámím s trošku jinou verzi, než jste i u mě zvyklí. Dneska tady mám jednu sbírku a jelikož se blíží Velikonoce, tak to trošku můžeme zaměřit jakoby spíš víc velikonočně. Začneme těma Velikonocema, protože ty jsou opravdu za dveřmi. Dneska máme, co za den, pátek, pokud se nepletu? Pátek, tím pádem za chviličku je Velikonoční pondělí, jak určitě většina z vás už doufám tuší, kdy teda holky dostanou na zadek, mají dát nějakého panáčka při nejlepším, vajíčko už dneska, nevím, moc se asi nedělají, nicméně já pořád dělám. A hned vám ukážu, co mám tady velikonočního. Tady za mnou je takovej do-it-yourself květináč, kde teda tady je prostě klasicky ta velikonoční travička, do toho už jsme jako hodili nějakého zajíce, lentilkový tady velikonoční vajíčko čokoládový, nějaký kuřátka. To, co slyšíte, doufám, že to není moc slyšet, je šílená vrtačka nějakého souseda. Toho si prosím doufám nebudete muset všímat po celé video. K tomu teda podívejte. Dala jsem tam takovouhle mašličku, kterou musím říct, tuhleto zelenou. Jo, teď to bude všude padat, ty vajíčka. Tu zelenou teď přemýšlím, odkud jsem vzala. Jsem ji koupila a jestli k loňským velikonocům, tak by to bylo dobrý, že ji máme. Asi jo. K tomu jsem dokoupila tady tu šňůrečku, tu jsem dokoupila zrovna v Kiku. Nikde jinde překvapivě moc věcí nemají, co se týče Velikonoc jako takového pěkného, takového rozkošného, co by se mně zrovna líbilo. V Kiku jsme našli věci na Vánoce, teď i na Velikonoce, takže jsem s nima spokojená, co tam mají za vlastně jakoby věci k prodeji. Takže mašlička, ta nám stála asi 20 korun nebo 25 korun, myslím, že jsou jí 3 metry. Bohatě bude stačit, ještě máme jednu takovou modrou. No a tady, to je zase za 25 korun, je. To je ubrousek, jeden stačil, abych teda ze spoda, na talířku ten květináč, ze spoda ho obalila tím ubrouskem, překryla to, krásně dala jenom takovouhle stuhu. Myslím, že to udělá mnohem větší parádu, než nějaký hnědej květináč, nebo proč kupovat keramický zelený, který se nám vůbec do bytu nehodí. Stačí nám na ty Velikonoce a myslím si, že je to dost pěkný, jakoby i zblízka, jak vypadá krásně ten květináč teď, jo? Tak. Abych dál teda představila, co mám na Velikonoce. Tak je tady jedna věc, je mi docela dost vedro, když už jsme u toho, ani jsem nečekala, že mi bude takovýhle šílený vedro. Přece jenom je trošku venku zima, je březen ještě, nebo duben, podívejte, já jsem úplně mimo. Jo, nechodím extrémně ven a nevím, jaký je datum, to je ostuda. Každopádně, tady je teda docela teplo v bytě, já mám svetrový šaty, který, jak už jsem zmiňovala určitě na nějakém mém blogu, jsem zdědila po své. Teď je v podstatě, teda teď je zdědila, to zní jako kdyby bylo 80. Ono jí je přes 30, takže jako není žádná starota, jo? Takže krásný takhle svetrový šaty, jestli je to dobře vidět, že mají takhle, tady ten límec složený takhle z toho copánku, moc hezký, je to i vzadu, prostě po celý dílce u krku, je to z copánku, jsou hnědý, tedy jak říkám svetrový, k tomu jsem se snažila trošku doladit líčení, doufám, že to je jakoby trošku vidět minimálně, jo. To vám zase taky řeknu za chviličku ohledně líčení, prostě je toho dneska docela dost. Vždycky se mi zdá, že to video bude na 5 minut, že to bude strašně krátký a ono, je toho dost. Jdeme dál. Co ještě dál k Velikonocům? Doporučuji, pokud nejste extrémní fanoušci toho nakrájet nebo prostě oloupat cibuli a v silonce to prostě, já nevím, obarvovat ty vajíčka, což já znám ze svého dětství, nic moc, všude bordel, tak jsme se nakoupili tady od jaký značky? Od Ovo gelové barvy na vajíčka. Postup barvení je tady jako docela vtipně nakreslený, že prostě dáte do dlaně, na který máte rukavici, barvičku do dlaně a nahňácáte si to v dlaně a je to hotový. Je to mramor, na ten se moc vydává, a zlatý třpit. Teď jsem se dozvěděla, že zlatý třpit je opravdu, co se týče dnešních a letošních Velikonoc, opravdu skvělá bomba a je to jako moderní. Tak jsem na to zvědavá. Každopádně každý balení vypadá asi následovně. Takovýhle barvičky, vidíte, 4 barvy a tady je ten zlatý třpit. Zlatý třpit, tady je.
Tady. Takže docela málo barvičky, je to gelový. Si myslím, i kdyby to bylo na 4 vajíčka plus zlatý třpit, tak mi to stačí. Já žádný zástupy koledníků nečekám a ani bych jim neotvírala, pokud je neznám. No a tady klasicky 5 barviček, normálně klasických. Máte tam i rukavice, jako na barvení vlasů. Je to docela paráda. A kolik to stálo? Teď mi to upadlo. Kolik to stálo? Asi 50 korun tuším jeden. Možná už je to i levnější, prostě záleží, kde na to jako natrefíte, v akci a tak dále. Jo, takže za mě super věc a těším se na to, až to vyzkoušíme. No a poslední věc je, že jsme se rozhodovali, v čem upečeme beránka. Protože loni jsem ho kupovala, říkala jsem si, že nebudu pít z velkého beránka, když jsme jenom dva. Takže jenom teda upíct se mi ho nechtělo loni. Předloni mi ho pekla máma. Takže den před Velikonocema snad tuším jsem si ho odvážela domů. To byla paráda docela, ale moje je moje. Takže jsem se rozhodla, že si letos koupím formu. Ta je docela hluboká. Přítel nechtěl malýho beránka. Prej pro dva, jako je to málo, přitom víc nás doma není, tak nevím. Rád by to jedl asi týden, aby pak nadával, že jedl beránka celý týden. I když on takový není, to je pravda. No prostě, tady silikonová forma, musím říct, že s nima mám dobrý zkušenosti se silikonovými formama. Dobře se to dá docela vymejvat, tady moc jako těch záhybů extra není, tady to žebrování, jakoby tady, jo, tady ta srst, jakoby toho bedana, vidíte, že tam to nebude moc dobrý, pokud to úplně zaschne, ale nějak to zvládneme a myčka taky. Myslím, že se to dává do myčky, pokud se nepletu, asi jo. No a tady to mi chybělo u mý formy na bábovku. Klasicky prostě žebrovaná. Klasicky prostě tady ten drátek. Vidíte tady ten stojánek, prostě dáme do trouby. Takhle to tam bude hezky si dělat ten beránek a bude hotovej. Takže doufám, že bude fajn s tím pracovat a tahle forma stála 200 v Globusu. Menší a bez toho železného, to stálo snad 100, dá se taky sehnat menší beran za 100. Kdo má ještě levnější, tím lépe, nicméně asi to nebude takhle velký. Kdo chce velký, musí si to trošku zaplatit, že jo. No a ještě jedna věc, ohledně ty, když jsme trošku u těch příprav a Velikonoc, je to trošku takový odlehčenější video, jo. Tak ještě já jsem včera byla bez Vermexu, v Globusu jsme byli právě nakupovat. Byli jsme tam nakupovat věci na vůbec pečení toho beránka, takže heru aby jsme měli, vajíčka aby jsme měli do zásoby. A to je asi všechno, proč jsme tam šli. No a já jsem tam našla, a to bylo v tom v Kiku, kde jsme koupili ty, nebo v Taku jsem říkala, v Taku, v Kiku. V Kiku, myslím, že v Kiku, jo. Prosím vás, jsme nakupovali tady ty různý ubrousky v Kiku i ty mašle. A tady teda v Kiku jsem našla tady tu jednu věc, jo. Když jsem to viděla v krámě zabalený v obalu, tak jsem nevěřila, co to může být. Klasicky se to otevře, máte stojánek a tady na tom bylo lízátko. Jo? Tady to bylo lesní ovoce, ještě máme pomeranč. Já bych vám ukázala, jak to vypadá s tím lízátkem, ale máme to v autě, takže to bohužel. Každopádně, pokud chcete, flick and lick, takhle to vypadá. Dobrý je, že to můžete zavřít, když se to nevylíže samozřejmě. Dáte si to do kabelky a můžete pokračovat. Je to opravdu spíše pro děti. Nedoporučuje se od 25 let výše. Není to moc estetické pro okolí asi. No a teď už můžeme přistoupit spíše k té bižuterii a to, co pro vás mám teď. Na sobě, jak jsem zmiňovala, mi strašně vedro, to už jsem říkala. Tak mám tady ten řetízek, který mi přišel z AliExpressu. Hodně chodím po obchoďácích a sleduju, za kolik jsou různé šperky. Různé tady ty bižuterie. Za kolik se dá sehnat případně v obchodě tady tento šperk, ano. A viděla jsem podobný za 250 až 300 korun. A já vám garantuju, že pokud nejste zastáncem toho, protože bižuterie není ani jiná v Čechách, ani jiná opravdu jinde,
jako co se týče kvality, a že to opravdu zlatý asi nebude za 300 v nějakém, já nevím, v AM a podobně. Tak jsem si to koupila z AliExpressu, už jsem jednou zmiňovala, mám ráda ten obchod, prostě skvělý, to je nakupování, určitě dám zase do popisku, pokud jste tady poprvý a neviděli jste o tom ani čárku, neviděli jste o tom, tak je to aliexpress.com, je to v podstatě takový portál pro nakupování všeho druhu, opravdu tam si najde jak chlap, tak ženská, cokoliv, nejenom bižuterii, oblečení, boty, zahradní potřeby, doplňky do bytu, je to super věc. Rozhodně to nezatracuju a myslím, že mají více a více příznivců, tady ty obchody z Číny. A když si tak všimnete, kde si myslíte, že se vyrábí věc, která je třeba teď v prodeji v AM nebo tak? Myslíte, že se vyrábí, já nevím, že to je z USA, je to všechno z Číny. Made in China je opravdu na všem, takže já bych zatím... Pokud to není, já nevím, bota, opravdu obuv si tam nějak nekupuju, jako by třeba trekovou, jo. To asi bych nečekala, že to má nějaký účinek, jako extra, že to splňuje ty účely. Ale pokud můžu, tak běžu tady nakupuju tam, protože opravdu, co za 200 mám v obchodě, tak tady $3, $4, to máte nějakých, i kdyby tak 100. Tady takhle černá, jakoby kanička, olemovaná, tady... Olemovaná, tak to je dobře vidět. Olemovaná na ten řetízek. Vidíte, že je to teda pozlacené, jakože. A tak, tady je to teda takhle na krk, tady to má takhle skobičku klasickou. Za mě plus, protože někdy opravdu jsou i třeba stříbrný ty skobičky, ale ono to není tak vidět. Takže v tom bych asi nehledala jakoby to kdo té věci. Můžete si to dát úplně ke krku, jako obojek, to se mi teda moc nelíbí. Nebo si to dáte níž, klidně až takhle sem. Moc krásný to je na nějaký trička, který, zrovna tady mám takovýhle široký lem, ale který jsou klasicky třeba bílý nebo černý. Dáte si to přímo na to. A někdo vám řekne, že je to jakoby všitý v tom triku, ten řetízek, tak je to prostě nádherný a mě to líbí. Pochválím to, prostě nádhera, jsem spokojená, dala jsem za to i málo peněz, takže super, super věc a za ty prachy opravdu zkuste, i kdyby třeba jednu, dvě věci si tam nakoupit, myslím, že se vrátíte na AliExpress. Tak, co tu máme dál? Už jsem vám zmiňovala, já jsem vám to chtěla dát na blog, přiznám se, že možná bude pro mě teď jednodušší dát na video, než do blogu, popisovat to tam a tak dále, každý to zná, kdo kouká na videa. Mám tady a ty moje lásky. Je to Naked 2, Naked 3. Já jsem z nich prostě unešená. To musím jako fakt říct, že jsem z nich úplně nadšená, protože já jsem normálně brečela, když jsem si to otvírala. Neuvěřila jsem, co mi prostě přišlo poštou. Bylo to překvapení, takže pak skvělý nápad. Za mě musím říct, že to je krásně zavírat, jsem spokojená, tady to je teda trojka. Nestane se vám možná, že si jakoby uklidíte štětce, pak je najdete někde doma, ale ještě jsou očíslovaný, ono je to k ničemu, prostě jsou stejný, jo, dvojka, trojka, určitě štětce jsou stejný. Za mě super, tady taky těch 12 ve dvojce dokonce, že vidíte, jak vypadají, vidíte, co používám hodně často, což je... Pistol, ten je úchvatný, ten stín, je hodně pigmentovaný, šedivo černý, dá se nádherně vystínovat, černý blackout, dáte na vnější koutek, do vnitřního třeba foxy, což je úplně, jak bych to řekla, úplně tady takováhle, vidíte, tělová barvička, prostě nádhera, už jenom ty názvy, half big kid, snake bite, Busted, Blackout, bomba. Takže Naked 2. Naked 3. Strange, Limit, Bust Trick, Factory, Mugshot, Dark Side, Blackheart. Vám, že to čtu dobře, tak se omlouvám, že mi to moc tady nejde. Vidíte, jo, nádherný stín je prostě úžasný. Třeba tenhle. Ten se mně zrovna líbí docela a to je Bust. Bas, jo, vidíte, prostě je to hodně třpitivý. Za mě super, prostě jsem z nich strašně nadšená.
Trošku jsem se nalíčila, pravda, možná to ani trošku není vidět, já prostě se nelíčím až k obočí, já to prostě nemám ráda. Přemýšlím, co jsem si tam dávala. Trik, trošku striku. Trik a factory, strange, do vnitřního koutku. Takže určitě zkuste, stojí to za to, si je pořídit nebo si je půjčit od kámošky, abyste věděli, jak vám vyhovujou. Za mě je to prostě láska, láska století a nádhera. Miluju je, prostě jsou skvělý a miluju takovýhle paletky. Prostě, jak to i jako, mi se to prostě líbí, jak to i jako, tak jako cinka, prostě tak jako rachotí, mám to ráda. Nádhera, vždycky vyhazuju krabičky, tentokrát si nechám. A ještě jsem neukazovala Nike dvojku, jak to vypadá ze zadu. Jakoby, jo, ta krabička. Takže to bylo ke stínům a teď už se dostáváme k hlavnímu jádru pudla. Jak se říká, a jsou to hodinky. Mám tady sbírku 2, 4, 6, 8 hodinek. Je to takovej časozběr, dá se říct, kde nejstarší ze všech mých hodinek jsou tady Playboy. A to, když jsem byla zabouchnutá do bílé barvy, kamínků a Playboye. Asi to každá holka zná, možná ve věku nějakých těch 16, 17, 18 let. Prostě Playboy jel, jako Playboy povlečení, Playboy ručníky, Playboy plavky, Playboy hlavně přívěšky na krk. Takže jediný, co mi zbylo z Playboy éry, je, prosím vás, tady tohle, jsou to krásné hodinky, ještě pořád, jako vy vidíte, že jsou co k čemu. Bomba. Za mě bomba. Mají ještě teda kožený řemínek, ten už se dneska, řekla bych, moc nenosí. Moc to není hygienický, jak se člověk potí. Tak ta kůže nebyla vždycky moc voňavá za mě. Další, co mám tady nejdéle zatím, tak jsou tyto hodinky, ty tuším, prostě jsou vždycky nějak v nějakém New Yorku, v Amishu a tak dále, dají se sehnat. Jsou tady takhle gumový, mám ráda gumový ty pásky, protože se dají omývat, přesně jako na pod, jsou prostě dobrý, že vám jako nezapáchají. Jsou skladný, můžete je třeba jakoby takhle zmuchlat, dát si je někam do kabelky, pokud jsou třeba za nějaký 200 třeba z AliExpressu. Tyhle, jak říkám, jsou třeba zrovna z New Yorku a tak, už si nepamatuju přesně. Ale vidíte zase jedny černý, stříbrný kamínky. Dále, abych měla nějaký, to byla éra opět, taky hnědá, což třeba by se hodily tady k těm šatům hnědým, tak jsou tady ty hodinky, které mají takhle vzor tigrovaný. Tyhle jsou tuším z Německa. Z Německa z obchoďáku, asi jo, tam prostě taky zapakatel, jo. Ale zase byly dražší než třeba v tom AliExpressu. Záleží, na jaký natrefíte. Mám ráda velký ciferník, mám ráda i velký tady to štelovátko na čas. Jo, myslím, že i rozdílem trošku jsou vidět, jako velikostně možná. Jo, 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 jsou větší. Takže jedny tady ty hnědý, takový tělový, nude, takovýhle černý. Pak tady mám, co jsem dostala. Asi budou tady ty v pořadí. Tady ty budou. A to jsou Guess teda. To už není žádná imitace. Já mám ráda imitace, jak jsem říkala, jo. A opravdu, ne, že bych se v tom vyžívala, ale je to levnější. Vypadá to pěkně, teda musí to vypadat pěkně, aby si opravdu každý nevšiml, hele, ono má nějakou imitaci, to ne. Moc kabelky už se v nich nevyžívám, jakoby v imitacích, že je beru mezi lidi, ale na hodinkách si myslím, že to je úplně fuk a jestli to je imitace, já nevím. Třeba trička, šaty jako imitace, třeba Armani, jo, jeans nebo tak, tak to nemusím ukazovat, to ne. Ale pokud je o hodinky, nějaký tady bižuterie, imitace třeba Michael Kors, opravdu, myslím si, že na to všichni nemáme. Kdo si to může dovolit, smekám, prostě super, jednou třeba taky. Ale pokud to jde, tak třeba pěknou imitaci, prostě si to dovolím za svůj život, jako co je to, moje věc. Tady vidíme teda Guess, který už jsou, podívejte, teda kovový, celokovový. Pásek je spojený, to znamená jenom na ruku. Sepnu a jdu. Tady mají teda taky kamínky takovýhle. Po stranách, mám je ráda.
tomu ještě mám teda tady od kamarádky, které jsou imitací, Dolce & Gabbana. Od Dolce & Gabbany jsou dva chlapy, jestli nikdo neví. Hodně dlouhou dobu jsem si myslela, že Dolce & Gabbana jsou nějaký jakoby jako ženský, jo, jakoby ty modní návrhářky, ale jsou to dva chlapy. Tak tady zase takový zlatostříbrný páseček. Takže fajn za mě. Zapínání zase trošku jiný, že se tady tak zacvakne za zobáček, což je docela horší, když máte nechty třeba. Další, co mám, tak jsou opět takovýhle teda tygrovaný. Tyhle jsou z AliExpressu, už tuším. Doufám, že jo, asi jo. Jakoby ženeva kvarc, jo. Opravdu jsou dobrý v té imitaci. Každopádně dají se sehnat tady taky, ale i jakoby bižu a takovýhle za 300, tak tady zase opět pořád se bavíme nějak 2-3-4 dolary maximum, jo. Takže za mě krásný a jsou teda ty vlastně pink gold, takový ty růžový zlato. Je. Yeah. Růžové zlato. Za mě super. Prostě pružný, prostě jsou pěkný. Moje oblíbený barvy teda a můj oblíbený vzor, teda ten tygrovaný, což jste si určitě všimli. Další na řadě mám nováčky, které přišly společně, takže je to taková dvojka. Stejně velkých ciferníčků a jedny jsou bílý, kde opět figuruje. Tady to trošku vypadá jakoby jako zlato, ale je to pořád podle mýho to růžový zlato. Jo, myslím si, že jo, je to růžový zlato. A jsou teda takhle zelený a bílý. Opět zase mají gumový pásek. Ne, že by se nedali na ale sehnat takovýhle pásky kovový, ale tohle byly dárečky, tak prostě nebudu přece říkat, jak mají asi vypadat hodinky. Každopádně na léto si myslím, že jsou fajn a necítíte je na ruce, nehrozí prostě vám, že se vám otlačí do ruky, jsou fajn. Určitě bych uvítala větší ciferník, ale zase je to změna, takže mě to nějak jako neomezuje v životě. A tady teda to je barvička moje oblíbená poslední dobou, takže za mě super. Nějaká jarní barva, když bude to léto za chvíli, tak se to unosí všechno. Konečně se nebudem schovávat pod bundu, takže vyniknou bižuterie, hodinky, náušnice, účesy, všechno, co jsme schovávali prostě pod bundy a pod čepice. Za mě už je to určitě všechno. Doufám, že se video líbilo, nebylo moc trapný, doufám, že není moc dlouhý, to uvidíme. Úplně minimálně se pokusím to sestříhat. Doufám, že uvidíte a uslyšíte mě takhle, jak mluvím, nebo se zblázním. Snad to spožděný nebude. Ode mě vše, mějte se krásně, užijte si Velikonoce. Jedna rada na závěr, a to mi připomíná, že mluvím jak Helena Pavlovská. Jedna rada na závěr, jeden polštář do džín zachrání vaše zadky. Tak se mějte krásně, posílám vám pusu, díky, že jste stále se mnou. A ještě jedno PS2, moc jsem dlouho nenatáčela, jak jsem říkala, bála jsem se toho, aby to video bylo tak, jaký si představuju, takže to chtělo svůj čas. A na druhou stranu, nemám úplně skvělý období, jsem strašně naprdnutá, jak se říká, ale udělala jsem si radost a udělám jí, doufám vám, že vám pošlím video. Takže hezký den a zase někdy na viděnou. Ahoj!